Ahoj, vítám zde i Dejva. Čau. No a my vás po roce cca, myslím, že je to skoro celý rok, kdy jsme nenatočili žádný díl ze hry Detektiv Kurzor. Rozhodli jsme se pokračovat detektivovi, rozhodli jsme se rozjet teda vyšetřování, kdo vykradl banku, jelikož to jediné jsme v té hře v podstatě nezahráli. No a nebude nás tady nic na začátku zdržovat. Na začátku vlastně nebylo nic, jenom tam byla animace, že někdo naboural auto, ale to už jsme viděli v nějakým tuším 5., 6. díle. Tady tohle je 8. díl a jediné, co řekla paní šéfova, je fight a kurzor, kde jste, a my jsme řekli zde, už jsem tady. Můžeme rovnou pokračovat. Co pak se děje? To zní naléhavě. Chtěla bych mít váš klid, fajte. Takže máme tu loupežné přepadení banky. Došlo ke střelbě. Naštěstí nebyl nikdo zraněn. A dále autonehoda. Sražená cyklistka v nemocnici. Pachatel z místa činu ujel. Takže jak si to rozeberete? Kurzore, fajte, kdo si co vezme? Takže my si dáme teda banku. Já bych zkusil to přepadení banky. Jak zkusil? Jako vyřešit. To doufám. No a já si vezmu tu autonehodu. Výborně, tak se na to hned vrhněte. K přepadení došlo v pobočce Honey Bank, na Zeleném vršku. Ok, takže Medová banka, super. Na Zeleném vršku, a dobře. A koukejte sebou hodit. To je Anna tady po městě banka? Člověk s pistolí. Že co? To by z Medu ta banka? Jo. Rozkaz, šéfe. Takže. Jsem tady to mnou nepracoval. Ráno chvilku bylo, že strávím den v kanceláři. Dobré. Dopadnout lupiče, vyslechnout svědky, jasné. Taková klasika. Blbost. Co tady děláte? Jak to, že nejste v té bance? Máte už tu nábojnici? Nebo záběr z kamery? Já jsem si tu zapomněl notýsek. To snad nemyslíte vážně. Já jsem se překlik. Dobré, banka. Dobrý den. Čau. Jsem tu kvůli té loupeži. Detektiv Kurzor. Dobrý den, Jaroslav Houštěk. Já jsem z Ostrahy. Hned po tom přepadení jsem zamknul. Dovnitř ani ven nikdo neproklouznul. Okay. By nám tak neproklouznul ani ten lupič, že jo? No jo, to máte pravdu. Tak na chodbě doprava a tam už na vás čeká pokladní. Super. Kdy se to stalo? Kolik hodin došlo k přepadení nebo ke střelbě? Tak v 9 jsem odemknul, pak jsem si ještě skočil dozadu a krátce potom jsem zaslechl ten výstřel. Proč jste šel vlastně dozadu? Proč jste tady nehlídal? No, já... šel jsem si dopít kafe, no. Kdo to mohl tušit, že se něco takového semele? Vždyť tady se ještě, jak tě živ, nic nestalo. A ještě přepadení. To je den. Jak se to mohlo stát? Pane Houštku, to se vás chci zeptat. Jak se to mohlo stát, že lupič přepadne banku, dokonce střílí a vy nezasáhnete? Ale já u toho nebyl. Já jsem šel ještě k sobě, jo? A najednou slyším výstřel. Tak jsem rychle vyběhnul, jenže ten lupič už byl pryč. A neběžel jste za ním? Já jsem prvně běžel podívat, jestli se někomu něco nestalo a nepotřebuje pomoc. A když jsem vyběhl ven, tak už nikde nikdo nebyl. Malinko podezřelé trošku mluví. Dobrá, vlezem dovnitř. No. Taková klasická komunistická místnost. Takhle vypadá u nás na kolejích. Vyzerá to nějaká opuštěná budova, teda. Jo, to je ven, jasná. Doprava. Dobrý den, nazdar. Detektiv Kurzor. Jo. Dobrý den, Lenka Frejová. Jste v pořádku? Jo, to je dobrý. Jenom mi trochu píská v uších. To je z té střelby. Střílelo se tady přece. Jo. Takže.
že... Jak se to stalo? Můžete mi popsat, jak se to celé seběhlo? No, čekala jsem na prvního klienta. Ještě jsem si dopíjela kafe. Pak přišel ten chlap. Úplně normálně přistoupil k přepážce. A vytáhl tu zbraň. Takže jste mu dala peníze do té tašky? Jo, dávala jsem to tam. Víte, že jsem v tu chvíli ani neměla strach? Až potom, co vystřelil, tak jsem se děsně lekla. A teprve, když odešel, tak jsem se prostě rozbrečela. Ok, předtím se trošku uklik. Kdy? Kolik hodin došlo k té loupeži? Chvilku po deváté. Vlastně hned po tom, co jsme otevřeli. Bylo to nejvýš pár minut. Asi toto bude důležité, že či se ty odpovědi budu zhodovat s tým vratníkom, alebo kdo to tam bol. No, taky no. Kolik si odnesl? Právě že docela dost. Už jsem to spočítala a nakonec to dělá 890 tisíc. Pane jo, to tady máte normálně tolik peněz? Ne, normálně ne. To se dneska tak sešlo. Někdy si lidi zkrátka vyzvedávají větší částky. Na nábytek, na auto, tak různě. Jak vypadal? Pamatujete si, jak vypadal? Ani ne. Já jsem se na něj bála podívat. Akorát vím, že nebyl maskovaný. To mě překvapilo. Já jsem myslela, že lupič, když jde do banky, tak si dá nějakou masku, ne? A on měl jenom takovou velkou kšiltovku. Ani černý brejle neměl. Velkou kšiltovku, ok. No vidíte, dneska už lupiči ani masky nenosí. Ale máme tady kamery. Když zajdete za panem Houštkem, tak on by vám to měl najít. Jasně, ok. Zepřed se nastřelilo ještě. To nevím. Byl už na odchodu a u dveří se najednou zastavil a vystřelil. Spíš kam? Kterým směrem vystřelil? Na vás? Ne, na mě ne. Vystřelil do stropu. Na vás teda nemířil? Proč do stropu? Ne, on s tím pořád tak šermoval. Mně to přišlo, jako by mě chtěl jen postrašit. Jak se zbraní zacházel, jako měl zbraň, zatím všechno co... Ale já bych to řekl, koukrát vystřelil. Vystřelil jen jednou, nebo víckrát? Jenom jednou, pak utek. Tady jsem našla patronu. Klasická malá patrona. Ne, že by se v tom nějak vyznal, ale... To jste měla nechat ležet na místě. Aha, pardon. To se nám trošičku stížilo, ale nevadí ale asi. Ale děkuju. Jak s tím zacházel? Pamatujete si, jak s tou zbraní zacházel? Vy jste ji třeba natáhnul, než vystřelil? Jo, u dveří se právě zastavil, tak jsem koukala, co chce dělat. Pak s tím chvíli tak divně kvedlal, no a pak vystřelil. Tak jsem vykřikla a schovala se tady dolů pod přepážku. Jasně. To znamená, že s tím moc neuměl. No vlastně jo, vidíte. Hej, jakou měl zbraň? Vybavíte si, jak ta zbraň vypadala? Taková větší pistole to byla. Byla něčím zvláštní? No víte, já tomu nerozumím. Ale přišla mi jakože je stará. Neudržovaná, taková... Oprejskaná. Možná něco jiné. To nás... Naši svědci? Byl tu kromě vás a toho lupiče ještě někdo další? Ne, nebyl. Jen pan Houštka. Ale... Ten byl vlastně ještě někde vzadu. Okay, tady už nic není. Není to náhodou, co myslí, co byl předtím? Děkuju. Takže co? Není to samý a ten jistý, čo bol aj tam predtým? To nevím, ale trochu si vybavuju. My jsme vlastně předtím řešili ještě, jak se něco ztratilo v tom muzeu, nebo tam někde. A to jsme mám pocit nedořešili. Tam se ztratila, myslím, nějaká zbraň. Já myslím, že jsme to dořešili. Ne, tam se ztratili nějaký, jakože věci a podle mě se ztratila nějaká zbraň, ne? Ne, možná se to pletu. Záběry z kamery chceme. Vy byste tu prý měl mít záběry z kamery. No jistě to mám. Můžeme se na ně podívat? Jistě, že samozřejmě. Pojďte se mnou.
Já myslím, že to bude nějaký háček. Hned to pustím. Počkejte. Podle mě on zastavil, prestřelil tu kameru. Co profesionální. To je dobře nakreslený. No aha. Jo, takhle, jo, takhle. Jo, takhle. Takto. No, vypadá tak normálně. I starší. Taková bunda, šiltovka. Pořád se tak vedla. Jako je to hodně pěkně nakreslený, takový dobrý docela. A ty to šlo dobře vidět. Vrátíme. Teraz? Že by? To mi někoho připomíná. Jakože už jsem to někde viděl, ale... Nevím, to se asi máme pustit celé. Jak se to pořád pohupuje tak, ne? On je nervózní, no. To udělali dobře, ale... Kdyby tam jenom stál, tak to je něco jiného. Jak se tam protlačí, ne? No to je jakože super, já jsem si to myslel, že to bylo jen pixelovo nějako zpravené. Teď jsem si myslel, no. A byl nějaký výstřel nebo něco? Všechno už? To už asi nič. Všechno. Všechno. 9.02. Jiná kamera, skopina videa, jiná kamera? Záběr z nějaké jiné kamery nemáte? Tady mu není moc vidět do obličeje. Tak to nemám. No jasně. Jako bych tak mě to tiskovatko. Musíme najít nějaký záběr, kde mu bude vidět do obličeje. Můžu si to u vás potom vytisknout? Jo, jo, jo. Snad to půjde. Tady ta tiskárna občas zlobí, víte? Samozřejmě. Tak to už jsem předtím našel ten záběr. Tak zkus to tady, jak jsi to tam stafal. Zpátky běž, běž. Tak to je po zpátku. A tu máte peníze. A schovejte si je. Ještě. Ten lístek, jak tam dává, co to je? Ten lístek. Ten tam musí být napsaný, že třeba má vyzvednout prachy, nebo tady. To vypadá dobře. Tak počkejte. Jak ono se to... Tiskne. To bude hned. On neví. Máme to, nice. Tady nám to vyjede, ne? Nebo kde? Je to tiskárna, je? Tak se to povedlo. Tady to máte. No, vidíš, to je to super. Nějaký divný formál vypadá trošku, ale okej. Děkuju. Ještě něco? Asi jo. Dobré. Už nic tu něco? Já bych šel na stanici už. Já taky. Nemá. Dobré. Mrkneme se ven ještě, se tu dá něco, nastuji něco. Zase nic nikde nedá. Dobré, takže. Kancelária. Tak jsem zpátky z té banky. No výborně, co máte? Nábojnici. Mám vystřelenou nábojnici. Kulka je tam ve stropu. Kulku nepotřebujeme. Dejte tu nábojnici Pěnkavovi, ať zařídí balistiku. Toho lupiče zachytila kamera. Ale není mu moc dobře vidět do obličeje. Ten záznam je navíc hrozně nekvalitní. Máte to video? Dáme to do televize. Snad ho někdo pozná. Video nemám. Tak tam okamžitě dojděte, ať vám to skopíruje. Máte nějakou flešku? Mám. Hned tam letím. A to už se nedalo. Dobrá, Pěnkava, pak za mnou za... Můžeme půjde za Pěnkavou, ne? Čau. Nazdár. Co mi nese? Nábojnici. Nábojnici z místa činu. Šéfová říkala, že mi zajistíš balistiku. To to máš. Jasný, ale bude to chvilku trvat. Samozřejmě. Tak já zatím skočím do banky. Ještě musím sehnat videozáznam toho přepadení. Samozřejmě. Dobrý. Banka... Dovnútra... Záběry. Pane Houšku,
Potřeboval bych ještě to video z kamery, šlo by to? Jistě, že samozřejmě. Jasně. Můžete mi to skopírovat na flešku? Skopírovat? To nevím jak. Ale můžu vám to vypálit na CDčko. Tady je na to ikonka. Na CDčko? No, tak dobře, tak mi to vypálte. CDčko, kámo. Hodně retro. No. Retro 10 rokov, ale ještě. Tak se to povedlo. Děkuju. Okej, okay, máme to, dobré. Tak, zpátky do kancelárie. Nesu to video. Kde jste, kurzore? Vám to trvá celou věčno. Tak, ty to máš. Vy to máte na CDčku? Proboha. Radši to ještě skopíruju. Budu mít teď zařizování s televizí a novinářem, a tak s tím případem zkuste zatím pohnout. Samozřejmě. Takže, zkusíme Pinkovou. A nazdár. Tak co, už máš výsledky z balistiky? Jo, už je to tady. Ráže 9 mm, typ náboje Parabellum. Bude to podobná zbraň jako je 5.7, ale nějaký starší typ. Mohlo být o zbraň z druhé světové války. Je registrovaná? Těžko říct. Evidují se jenom zbraně, se kterýma byl spáchán trestný čin. A můžeš mi vědět všechny lidi v Kamenici, který mají odpovídající typ zbraně? To bych mohl, ale bude to chvilku trvat. OK, tak já ještě zatím půjdu do terénu. Přece tady nebudu sedět a čekat. Musím prodejnu na Husovci. Třeba budou něco vědět. Máš recht. Ještě by tě tady načapala šéfová a dala ti vyplňovat nějaký papíry. Jdeme na prodejnu. Dobrý den. Musím vám s něčím pomoct? Samozřejmě. Dobrý den, detektiv Kurzor. Pěkný. Vyšetřuju přepadení banky. Cože? Někdo přepad banku? A kterou? Ale, trošičku podezřelé. Trošku nebyli jsme tam předtím. Že se mi to zdá. Tady? No, neznáte. To nevím teda. Nebo nebyl tady někdo, kdo je majitelem pistole z druhé světové války? Gráže 9 mm, Parabellum. Tady prodáváme jenom nový zbraně. No já vím, ale jestli o někom nevíte. To bohužel nevím. Tak děkuju. Vlastně teď mě napadá, že byste se mohl optat v Army Shopu. Tam se zajímají o tohle období. Víte, kde to je? Myslím, že... Ne. V Kozí ulice, taková ta úzká ulička, co vede od náměstí. Jo, už vím. Fotku ještě? Není vám tenhle člověk povědomý? Jestli tu třeba nekupoval zbraň nebo náboje? Ne, to nevypadá jak on. No, to není moc dobrý obrázek. To je z nějaký kamery, předpokládám. Samozřejmě. Třeba podle toho oblečení. Asi ne. Lidi tohohle typu ke mně nechodí. Já mám pár stálejch zákazníků, většinou myslivci. Taky sportovní střelci. Možná se zeptejte na střelnici. Vypadá, tam je různý lidi. Že tady má... Je to hned za výpadovkou. Tady má ty kačeny nebo co to je? No, kačky to jsou. Kamu, vypadá to, že tady má jako také nějaké malorážky. Aha. Tak děkuju. Zatím děkuju. Naschledanou. To je nějaké, co tam je VIPO, alebo čo to je? VIPO. Dobré, půjdeme nejprve do Army Shopu. Čus. Potřeboval bych poradit. Ohledně zbraní z druhé světové války. Tak to seš tu správně. Milda jménome. Co bys chtěl vědět? O zbraních z té doby vím všechno. Detektiv Kurzor, těší mě. Pardon. S čím vám můžu být nápomocnej? Něco jste našli, jo? Někde na půdě. Právě, že ještě nenašli. Tam, tady, jak je ta figurina. Zbraň z války. Hledám někoho, kdo by mohl takovou funkční zbraň mít. Hráče 9 mm, Parabellum. Možná z armády. Jo, funkční. Tak to jste tady špatně. Já prodávám jen repliky. Nebo mám i historický kousky. Ale ty jsou zaslepený. Z těch si nevystřelíte. I když vlastně počkejte. Nedávno tu byl takovej divnej chlápek. Břeďa se jmenoval, jako můj bráchanec.
proto si ho pamatoval. A ten vypadal, že by něco takového mohl mít. A jak to? No, protože ho zajímalo, jak se s tím zachází. A o čem jste mluvili? Chtěli vědět, jak to funguje. Čím se láduje a tak. Evidentně tomu nerozuměl. Trochu jsem mu to vysvětlil, řekl jsem mu pár zajímavostí z historie, ukázal jsem mu pár kousků, co tady máme. Pak jsem ho pozval na sraz válečných veteránů, ten je za týden, ve Stříbrný Lhotě. Tam, jak je ten zámek. Můžete se taky přijít podívat, jestli vás to zajímá. Tenhle nevypadal, že by se tam objevil. Toho ta historie za stolik nebavila. To mi je jasný, jak vypadal? Vzpomenete si, jak vypadal? No to vůbec. Střední věk, ale jak vypadal, to vám vážně neřeknu. Já vám nepopíšu ani prodavačku v potravinách, se kterou jsem včera mluvil. Tak fotku ukážeme. A nemohl to být tenhle? Ukažte. To není moc dobrá fotka teda. Navíc já si nepamatuju lidi. Někdo má paměť na obličeje, ale já ne. Já si kolikrát říkám, odkud já ho znám. No a vidíte, nevzpomenu si. OK, dobře. Typ zbraně, no tak nič. Tak děkuju, to je všechno. A nezapomeňte, příští týden sraz veteránů ve Stříbrný Lhotě. Uvidíme, jak bude čas. Znáte to. OK, tak jdeme na střelnice. Dobrý. Co to je? No určitě. Ne? Klidně. Ne, děkuju. Detektiv Kurzor. Škoda. Ahergot. Tak to nevypadá taky, že je tenhle stán. Nevyptával se tady někdo na zbraně z druhé světové války? To nevím, jak myslíte. My se tady bavíme o všem možným. O armádních taky. Co je na tom? Tak myslím, někdo divnej, nějak podezřelý. Neměl tady někdo sebou starou pistoli 9 mm Parabellum? Nikdo se mi tady ničím takovým nechlubil. Ukažte mi nějakou evidenci návštěvníků. Jo, moment. Tak tady to máte. Je to takto. Kolikrát jo je? To nevím. Bylo to v 9 hodin, co se to stalo. Koblasa. Ale úplně nevím jako, kam opaví se, kolik je tu těch men. Koliko to je těch stran. Tady nic nezjistím, ale. Možná podle těch časů nějako. Jenom, že já nevím, kolikátýho se to stalo, ta střela. Jako, to může být úplně jakýkoliv čas. Jakýkoliv ten přece, protože vem si, on mohl jít týden předtím, on mohl jít den předtím, on mohl jít v ten den týto přepadení, on mohl jít hodinu předtím. To nám nepomůže teraz. To nemůžu zavřít, stol laglo. Co mám dělat? Tyjo, proč? Dobra, když dám uložit. A když dám toto? Dobré. Že a ty to prostě ztratí tu ruku a už to nejde. Tady jako mám něco hledat nebo co? No, aha. Jo, takhle. Až teď to vidím. Že tady se nezapsal tady nějaký to číslo té zbraně. Co to je? Je takto. Jak to, že to nemáte vyplněný? Jak nemám vyplněný? Jo, tenhle. Šurka. No, když on říkal, že si občanku zapomněl, že ji přinese příště. Ale jinak to mám všechno v pořádku. A přines vám ji? Myslím, že už tu pak asi nebyl. Můžu si ten sešit půjčit. A do čeho mám ty lidi jako teď psát? Založíte si novej. Není vám povědomý tenhle člověk? Nebyl si tady zastřílet?
Ukažte. To je hrozná fotka. No stejně, myslíte si, že si každýho pamatuju? Víte, kolik mi tady projde každý den lidí? Tenhle mi nic neříká. Ten má to pistol ještě, ne? Dobre. Tak zatím naschle. Naschle. Šurka, 18, 10, ok. Teď bychom nejspíš mohli do kanceláře. Pane kolego, můžu se vás zeptat, proč jste si vybral zrovna tu banku? Tak přijde mi to zajímavější než autonehoda. Přepadení banky, to zní akčně, ne? No, to máte vlastně asi pravdu. A jak to jde? A docela dobře. Myslím, že zatím dobře. To rád slyším. No nic. Já jdu zase do terénu. Tak zatím. Zkusíme, ne, počkej. Jakou evidenci to, nebo zapěnkou možná? Zkusíme. Čau. Čus. Nazdár, mám pro tebe ten seznam. Ale nevím, jestli ti to udělá radost. Je jich víc než 200. Jo, no, teď schválně si ho tady najdeme. Bartoš. Bartoš, co se znamená komu? Tu není. Ten, co tam byl ten Šurka, tu není. Šilhavý. Šimkos, Šrimok, Šmahiš, Mín, Šrábek, Štence a Štěpán. No, nazdar. A to mám tady ještě ten sešit ze střelnice, kde jsou další lidi bez zbrojáku. To ti teda nezávidím. Ale stejně bych si od toho moc nesliboval. Podle statistik by jen v Kamenici mělo být tak 2500 nelegálně držených zbraní, který v těch evidencích nejsou. Ty vole. Tak já se jdu do toho ponořit. Co mi to pomůže, kamo, ale... Štencel, ty jsou mi hokejisti. Růžička. Růžička. Jaroš. Vážně to, kamo, u toho, že chci dělat vylučovací metodou. Že jako se bude škrtat všechny, kamo. Jak si to mám asi pamatovat? Proč si to nerozložíš? To jsem a... Ty seš borec, kamo. Tady stejně nejsou všichni. Plodr... Kamo, to bude na mega dlouho, ale... To se asi necháme na příště. To si asi opravdu necháme na příště, protože tady tohle to vyškrtáváníčko bude na hodně dlouho. Pokud to se nemáme dělat tady tímhle s tím vyškrtáváním, tak to nejspíš bude na hodně dlouho. A nejspíš to uděláme i v offscreenu. No ne, to ale nás nebrzdí k ničemu. Určitě to dovyškrtáme, doděláme to. A buď příští video dopadneme lupiče banky, anebo až to další. Takže děkujeme za zhlédnutí a u dalšího detektiva Kurzora, anebo u dalších detektivních her, anebo u jakéhokoliv dalšího videa zase. Ahoj. Ahoj, čau.